časovém centru a podobně. A proč vám to vlastně vyprávím? Já bych ráda, aby to dnešní setkání, které vám teďka, ty produkty, které vám budu představovat, aby se to nebrali úplně jako klasickou produkt, nějakou prostě prezentaci, ale pro mě tato práce se stala posláním. Takže já třeba od malička jsem vždycky měla takový pocit pomáhat druhým lidem jako holka. Nechci to teďka ten úvod nějak prodlužovat, ale jako holka jsem chodila do Červeného kříže, dělala jsem kurzy pomoci a podobně a v podstatě před rokem a půl jsem se seznámila s firmou DoLife a firma DoLife mě dala jakoby veškeré nástroje k tomu, co jsem chtěla v životě kdy dělat. Nejen, že pomáhat těm lidem, ale vlastně jakým způsobem a celá a filozofie firmy DoLife mě skutečně blízká. To je proč tady vlastně dneska jsem. S firmou spolupracuju rok a půl a mám už osobní zkušenosti, tak jak jsem uvedl, dělala jsem nějaký takový malinkatý medailonek, na který jsem se strašně natrápila. Ale chtěla bych v prvé řadě říct to, že tady dneska jsem a proč dneska děláme toto video, je proto, že chceme mluvit o imunitě. Situace, která dneska ve světě není opravdu lehká a myslím si, že zasáhla každého z nás. A proto jsem se rozhodla, že tímto způsobem chci pomoct jak vám všem, kteří teďka tady dneska jste, možná třeba vy příště pomůžete někomu jinému. Bude to taková nestandardní prezentace, budu vykládat i nějaké svoje osobní příběhy, něco budeme dělat ze slajdu a pak na závěr bych byla ráda, kdybyste měli vlastně nějaké dotazy třeba na mě nebo nějaké připomínky, tak klidně to můžeme udělat. Takže já bych teďka úplně na ten úplný začátek tady dala, otevřela si prezentaci o tom takovém všeobecném, když on to zní trošičku nějakým způsobem jako v dnešní době asi dost zvláštně, ale já si myslím, že to štěstí a to zdraví teďka v poslední době je pro nás obrovsky důležité. A důležité je samozřejmě rodina, vztahy, jsou důležité i peníze, myslím si, že dneska to obzvlášť spoustu lidí pociťuje a samozřejmě pomoc lidem, druhým. A to je vlastně to, o co se pokouším dneska já. Co se zabývá vlastně firma DoLife, tak je to to, co vidíme teďka na slajdu, není to jenom výroba nějakých přípravků, ale je to vlastně celý program, který se zabývá jak vlastně získáváním různých vědomostí, pomoc druhým lidem a celková osvěta vlastně o zdraví jako takovém. Na závěr pak bych chtěla něco říct, co se týká vlastně všeobecně čínské medicíny a takových těch věcích, proč vlastně ty věci vůbec dneska užívat. Když tu vezme taková ta strategie firmy DoLife, o které dneska chci mluvit, nechtěla bych teda nějak zvlášť mluvit o firmě jako takové, ale na začátku mi nedá, abych se o ní aspoň zkrátka jenom nezmínila, abyste věděli vlastně, o jaké výrobky jde, co v podstatě já už užívám delší dobu. Takže já jenom řeknu, že jde o firmu DoLife, která má spoustu patentů a certifikátů, protože jak jsem uvedla už na začátku, tak tato firma, ty výrobky její jsou všechny 100% přírodní. A nejsou bez jakých konzervantů a bez různých chemických přísad. Já tady mám tady tento slide tady s doktorem Valachem, který říká, že pokud vás lékař tvrdí, že nepotřebuje dodatečně konzumovat doplňky stravy, že vlastně máte změnit lékaře, protože ty doplňky stravy jsou velice důležité. My dneska bohužel, nebo bohudík, nevím, jak bych to řekla, spoustu přátel, o kterým jsem říkala už někdy třeba před rokem, že by si mohli třeba něco zakoupit, aby měli to svoje zdraví lepší, aby předcházeli některým, mě nechtěli ani vyslyšet. Je pravdou, že těch různých potravinových doplňků nebo různých věcí, co nám může postat, je opravdu špatně orientují. Takže v dnešní době, když jaká je situace s koronavirem, tak musím říct, že spoustu mých známých mi znovu teďka telefonuje, něco dala, dostávají se spoustu lidí, dělá ve zdravotnictví, potřebují nějakou ochranu, protože přece jenom mám kamarádku, třeba jejíž dcera dělá u svaté Anny přímo jako mimo tělního oběhu a tak, jak nevěřila na nějaké takové doplňky, tak teďka fakt má strach a říkala,
mojí kamarádce, mami, objednaj mi cokoliv, já všechno budu užít, měla strach. Já tady nechci nahánět strach, já tady chci mluvit o tom, jak si pomoct a jak vlastně nějakým způsobem mít lepší mysl v této době. Že jsem spolupracovala se spoustou firem, měla jsem i produkční a modelingovou agenturu, znám fakt opravdu spoustu podnikatelů a podobně. Musím říct, že vedení firmy Do Life mě přesvědčilo o tom, že to, co říká, myslí vážně. Líbí se mi, že jsou tam čtyři, protože každý z nich má jiný pohled na věc, každý z nich má jiné názory a myslím si, že to, že jdou za stejným cílem a to je najít něco, co by pomohlo lidem a že hlavním vlastně pro ně, hlavně pro ně je vlastně člověk v centru pozornosti, tak opravdu jejich a že to opravdu tak je. Už jsem jim měla čest potkat mnohokrát osobně a jsem šťastná, že můžu s firmou spolupracovat. Tohle jenom přeskočím, tohle vědecká rada. Tady na začátku, já bych se potom ještě tady zmínila o Piotru Kardašovi, což je člověk, vlastně kvůli kterému dneska já tady sedím. Ale tohle, co vidí, nejsou všichni, protože dneska k ním jsou to věci z různých zemí, kteří pomáhají vlastně vymýšlet technologie, které potřebuje k tomu, aby vlastně na trh mohl dát výrobky, ke kterým vlastně o kterých se dneska teda budeme bavit. Piotr Kardaš je v podstatě doktor biologie, který je známý po celém světě. Napsal mnoho knížek, natočil několik filmů o rostlinách a je to člověk, který mě uchvátil, jeho životní vlastně filozofie mě uchvátila. Jo? Byl to člověk, který mě přesvědčil o tom, že tohle všechno je správně. Takže je to člověk, který přes 40 let se věnuje čínské medicíně, který žil několik let v Peru, zná nebo zabýval se ajurvedou a indiánským způsobem, byl v Tibetu. To znamená, že on vlastně z celého světa veškeré druhy alternativní dal dohromady a dal je do produktů, které vy budete možnost mít dneska vlastně vidět, s kterými vás dneska seznámí. A na začátku, co musím teda ale určitě říct, tak to jsou tady ty základní věci. To je standard, zlatý standard Do Life, který je velice důležitý pro každého, kdo by chtěl přijít vlastně tyto přípravky užívat. Jo? V prvé řadě jsou, že ve výrobkách nejsou opravdu žádné konzervanty. To si myslím, že dnešní dobou je hodně důležité. Někdy některé firmy nebo reklamy opravdu udávají, že třeba jsou čistě přírodní, ale je potřeba v dnešní době opravdu se dívat na ty obaly, číst si a být opravdu uvědomělý při tom, co do sebe vlastně ten, co každý z nás do sebe dáváme. Zásada dvě je žádné GMO, což jsou geneticky upravené, modifikované vlastně potraviny, nejsou vyhoněny žádnou chemii a podobně. Možná už nás vás i taky ví, že důležité je uchovávat tady takové vzácnosti opravdu ve skleněných obalech. Tyto skleněné obaly jsou mají a je to proto, protože ta konzervování těchto potravin je přes zásadu metodu IHVHP a to znamená, že pod tlakem 1000 paskalů jsou natlačeny do lahve a tím pádem nepotřebujeme vůbec žádné konzervanty. Důležité je na začátku hned říct, že vlastně ty věci tím, jak jsou čisté a ten konzervativ tam nejsou. Jsou to čisté výtažky, šťávy, takže je potřeba vždycky před konzumací je zatřepat a uchovávat, pokud je otevřete. V uzavřené formě je můžete mít někde schované třeba dejme tomu 2 roky, ale pokud je otevřete, tak je potřeba je uchovávat v chladu. Rozhodně nenalívat někde přímo do úst, ale dávat si je přes skleničku, malou štamprku a takovým způsobem užívat, abyste si vlastně je nepokazili, aby se nesklasili. No a pak samozřejmě důležitá věc, co je tak zásada kompletních složek. Profesor Kardaš na první výrobkovi, a který chci teda dopodrobna vlastně seznámit, což je vlastně den a noc, tak je důležité vlastně, že tam je komplexnost. Komplexnost některých látek. Co to vlastně znamená? Protože spoustu lidí, když se setkávám třeba a bavíme si, dejme tomu o detoxikaci, tak někdo si řekne, já třeba užívám ostropestřec. Ano, ostropestřec je na játra a určitě nějakým způsobem detoxikaci dělá,
ale určitě je daleko lepší, když je to komplexnější, tak jak je to v jakýchkoliv bylinách a když máte ty věci, několik věcí, které absolutně spolu synergizují, tak vlastně ten účinek těch čistění jater je pak daleko účinnější, silnější a rychlejší. A potom vlastně o tom komplexnosti vlastně budu mluvit hned u toho prvního výrobku. Tady ještě teda mám jeden slide, jenom abyste viděli, nechci se k tomu nějak moc vracet, ale někteří lidi, když mají obavy o tom, co užívají, tak tady jenom takový letní přehled toho všeho certifikátů různých, které firma DoLife má. Tak, tohle je celý sortiment firmy. Dneska, teďka tady ještě nemáme kosmetiku v tomto slajdu. O kosmetice bych se dneska bavit moc nechtěla, protože dneska se chci opravdu bavit o imunitě a o výrobcích, které jsou důležité právě v tomhle čase, ale možná někdy, pokud budete mít zájem, tak se k němu vrátíme. Takže já bych začala úplně u styčného výrobku. Je to taková vlajková loď v podstatě firmy DoLife. Jo? A takzvaně den a noc jsou to tady tyto dvě lahve, které vám teďka představím a u nich bych se chtěla zastavit jakoby víc a trochu u ní něco říct. V podstatě na tomto výrobku pracoval profesor Kardáš 18,5 let, protože v době, kdy na nich pracoval, tak ještě neexistovaly některé stroje, které dokázaly dneska vlastně vyselektovat rostliny nebo různé suplementy, které spolu třeba nekomunikují. A proto je důležité, ty věci, které obsahuje tady ten den a noc, jsou podle čínské vlastně medicíny v lichém počtu, je jich tam 13 a patří k tomu jak tady ta láhev den, tak láhev noc, nedají se koupit zvlášť, kupují se dohromady a to proto, protože jsou rozdělené podle biologických hodin člověka. A proč to v podstatě ty technologie, které tyto přípravky obsahují, je tam několik technologií, které dostaly dokonce Nobelovu cenu a jedna z nich je právě, byly to nějací dva Američani, kteří zjistili, že existují nějaké biologické hodiny v těle. Tito Američani bylo ocenění, tuším, v roce, jestli se nemýlím, může mě někdo opravit, tuším, bylo to v roce 2017. Ale legrační je, že ono, to, že nějaké biologické hodiny, tak to opravdu ví čínská medicína hodně dávno. A vzhledem k tomu, že vlastně v tuto dobu vlastně už profesor Kardáš dávno pracoval na tomto přípravku, takže mohli bychom říct, že vlastně, kdybych dneska já mohla rozhodovat cenu, tak bych určitě dala profesoru Kardášovi. Je to, ještě se k němu jenom vrátím, protože profesor Kardáš je ten, který mě vlastně víceméně získal ke spolupráci k firmě DoLife. Je to člověk, který je obrovská kapacita, je to nesmírně morální člověk, velmi vzdělaný, ale hlavně velmi pokorný, což si myslím, že lidi, kteří jsou bohatí a známí, jakoby chybí. Takže já teďka představím ten den a noc. Je to styčný produkt a důležité je vlastně, co to umí celkově. Den a noc se snažíme doporučovat na začátku, nebo teda aspoň já, doporučovat na začátku lidem, kteří začínají s jakoukoliv kůrou nebo ozdravným nějakým procesem v těle nebo mají nějaké onemocnění. A je to z toho důvodu, že na začátku provádí v těle detox. Ta kvalita vlastně, nebo ty suplementy, které tam vidíte napsané, tak pomáhají celkově detoxikovat tělo. A je potřeba vždycky na začátku jakékoliv kůry ten detox provést. Prostě ho očistit ty věci od toxinu, teda očistit tělo od toxinu. No a tady z těch prvních, které tady vidíme, vlastně tak den a noc pomáhá celkově vyrovnávat pH, pomáhá čistit organismus a detoxikovat, dodává nám energii. Zrovna tady tento den, který vidíte na spáhá samozřejmě s psychomotorikou, když ráno si dáte jednu štamponku, se třeba nasnídáte, ideálně je půl hodiny před jídlem, tak tento přípravek dodá energii do těla, vitamín C, například noní jezdor, serotoninu a melaninu, což je důležité pro vaši pohodu, pro vaši energii. Akai třeba má, je vlastně 20x větší antioxidant, má, když se vezmu třeba na granát, ten je důležitý pro oběhový systém a pro srdce. Důležitá je malina, která odvádí těžké kovy z těla.
a černý bez. Důležitá je ještě jedna věc, co je důležitá u těchto přípravků. Já když jsem se seznámila s firmou a byla jsem na přednášce profesora Kardaše, tak on vlastně vykládal o tom, že velmi důležité je, když byl vlastně žil v tom Peru a dostal se nějakým způsobem k těm šamanům, kteří tam léčili, že je důležité jíst různé barvy ovoce a potravy. Já jsem za začátku nerozuměla, co tím myslí, a pak jsem to pochopila vlastně, když jsem si studovala blíže právě tady tyto přípravky. A je to polyantokiano. Zejména černý bez je vlastně vysoký zdroj antokiano. Jsou to látky, je to v podstatě to tmavé barvivo, a jsou to látky, které snižují cholesterol, štěpí tuky, pomáhají při hojní tkání. Jo? To je velmi důležité, proto jsou tam samozřejmě tady v tomhletom obsažené a lidé, kteří užívají třeba pravidelně ten anos, tak jak se to stalo mě, když jsem začínala já, tak se jim stane, že zhubnou. Aniž by třeba měnili jakékoliv jiné stravovací návyky anebo zvýšili třeba svoji fyzickou činnost. Jo, když vezmu z těch dalších, tak aloe je velice důležitá, to myslím všichni z nás známe, úplně každou zvlášť jakoby vymenovává, když si to dokážete přečíst, jenom si říct, že ještě malina obsahuje vysoký obsah pantotenové kyseliny, rakitník třeba obsahuje beta-karotén, vysoké nehrozny jsou na očištění, na vlastně pročištění organismu a celkově křemen je pro vitalitu a pro vlastně obsahuje 200 biologických aktivních látek. Důležitý třeba pak je loh, který je důležitý taky pro srdce, protože během dne třeba poledne podle čínské medicíny je důležitý krevní oběh, jak pracuje srdce, aby měla jí všechno to, co potřebuje, protože tyhle ty přípravky v podstatě pracují až na buňkovou úroveň. O tom se zmíním úplně na závěr, což si myslím, že možná někteří z vás budete překvapení. No a Vojtěžka, důležité je v dnešní době, že zvlhčuje sliznice a pročišťuje, oddaluje proces stárnutí. Takže tohle teďka, to, co vám v podstatě jmenovala, je obsaženo vlastně tady v tom přípravku DEM. No a přípravek noc, ten se užívá většinou před posledním jídlem, nebo po posledním jídle večer, ideálně je to třeba tak nějak po té 7-8 hodině, a to proto, protože kolem 9 hodiny se nám začínají čistit potom ledviny, 5 hodiny v noci játra a podobně, probíhá detoxikace. Spoustu lidí se třeba ráno probudí a jsou unavení. Proč tomu tak je? Protože opravdu to tělo nemá dostatek látek, aby si odpočinulo a aby ty toxiny z těla dostalo. Proto teďka tady tady vidíte vlastně, co váže toxiny. Je tam spoustu důležitých látek, které tyto toxiny vážou. A úplně na začátku je goja, která je velice důležitá a dělá vlastně, způsobuje látkovou přeměnu a upravuje i glukózu, to znamená cukr v krvi. Důležitá ještě věc, že goja obsahuje tryptofan a to je vlastně přípravek, který obsahuje nebo pomáhá nám k tvorbě serotoninu a melaninu, což určitě víte, že to jsou důležité věci pro to, aby jsme měli dobrou náladu a fungují, působí to i samozřejmě na nervy. Pak z těch dalších, které bych zmínila, tak je osporopestřec, které má obrovské množství flavonoidů, obsahuje zinek, vitamin C, železo, draslík, jsou to velmi důležité vitaminy vůbec pro fungování našeho organismu. Artičok, ten je důležitý na játra, no a švestka, možná z vás spoustu lidí neví, jak švestka je důležitá, většinou muži u nás teda, když se vidí švestku, tak už vidí sledující, ale švestka je důležitým zdrojem vitaminů, jak vitaminu C, vitaminu E, vitamin P, karoten obsažený, fosfor, hořčík, takže je to velký zdroj přínos vitaminů. No, acerola, o to už jsme se vlastně o ní se bavila, a ještě se o ní bavit vlastně budu, o hroznech taky. Červená řepa je důležitý čistící vlastně zdroj pro naše tělo, očistný, detoxikační. No a důležitá je taky kopřiva, ta funguje velmi dobře na imunitní systém, podporuje vlastně správnou funkci nebo růst našich vlasů, pokožky. No a vilka kora, to patří mě, dalo by se říct, taková královna rostlin. Vilka kora dělá výbornou detoxikaci a hlavně regeneruje náš metabolismus.
většinou i ty, které tam vidíte, ty, nebo vlastně ty suplementy, tak opravdu všechny pomáhají samozřejmě na tu imunitu. A konkrétně o některých se ještě budeme zvlášť bavit. Pak bych chtěla zmínit ještě ten, teď ho tady nevidím, ale my tam máme v GOI, možná tam byla nějaká chybka, protože obsahuje ještě černý jeřáb, jo, a ten je zde zmírně pocit vyčerpání a únavy, a ten tam teďka momentálně nevidím, ale obsahuje ho. Je tam 13 složek, nejsou tam napsané teda všechny. No a pak samozřejmě eterické oleje z meduňky, a to asi každý z vás ví, že vlastně meduňka je na sklidnění, obsahuje i vitamin B, vitamin C a dodává nám dobrou náladu. Takže toto je takový styčný vlastně produkt. Doporučuje se, jeho kura se doporučuje 2-3 měsíce, ale musím přiznat, že já a má rodina ho bereme neustále. Já díky tomu, že ho beru pravidelně, v podstatě už rok a půl, samozřejmě, když někde odjela jsem na víkend, anebo někdy jsem zapomněla, to samozřejmě normální, toto léky, jo, nemůžete se tím ve většině případů, k tomu se ještě dostanu, předávkou, co potřebujete dostat do těla. Je to v podstatě, když si dáte, tak do svého těla dostanete veškeré minerály, enzymy, bílkoviny, co naše tělo potřebuje. To znamená, že v dnešní době, když si vezmete, jak máme vlastně potraviny, které jsou neobsahují, nebo zelenina, ovoce, která neobsahují ty důležité látky, jakým způsobem jsou ošetřované, jakým způsobem jsou vypěstované, že rajčata se dneska vyrábí, že se nepěstují, tak pokud budete užívat den a noc, tak dostanete do svého organismu všechno to, co v rámci vlastně potravy pro svou výživu, prevenci, metabolismus a vlastně pro svou imunitu. Tím, že ho beru vlastně rok a půl, já osobně, tak musím říct, že jsem se zbavila spoustu různých zdravotních potíží. První věc byla, teda zhubnila jsem se po 4-5 měsících, teda ještě v kombinaci s přípravkem, který se jmenuje Prosolet, o kterém budu s váma mluvit, tak jsem zjistila po 4-5 měsících, že útvar, který jsem měla v prsu, 5-centimetrový, tak mi zmiznul. Jsem pod dohledem na onkologii asi od svých 19 let, což už je teda skoro přes 30 let, ani to nechci počítat. Samozřejmě člověk byl vystresovaný, byla jsem různě pod dozorem lékařů, chodila, jednu dobu jsem brala léky a podobně. Já, když jsem začala brát Prosolet, který v rámci vlastně i tady té základní kůry s tím den a noc jsem brala, tak jsem ho začala brát spíš jako prevenci. A vůbec mě nenapadlo, že by se to, že po, dejme tomu, po 10 letech, kdy jsem ten útvar tam udělal, že je možné, aby se mě vlastně ztratilo. Mám to potvrzené dneska už u svého onkologa, když se přiznám, nechtěl mi věřit a byl velmi překvapený, jsem mu řekla vlastně, jakým způsobem jsem se toho zbavila. Jo, protože on moc jakoby těmto nakloněným, těmto bylinkám nebyl, ale musel to prostě připustit. Takže a díky ještě tomu, že to užívám, jenom dopovím ještě jednu věc, že vlastně já v rámci těch přípravků, které tady jsem užívala, tak jsem se zbavila třeba, trpěla jsem velmi často a jak víte sami, tak opar, pokud herpes simplex, pokud člověk má, tak většinou se ho nezbaví, má ho na pořád. Já kdykoliv jsem přešla přes, někde mě přešla zima, nebo jsem se prokladla opar na rtu, od té doby, a to musím zaklapat, od té doby jsem žádný opar neměla. Jsem zdravá a v podstatě ve svých letech neberu žádné léky. Tak přejdu na další a v dnešní době důležitý přípravek. Chlorofil patří mezi naše top produkty. Proč ho užívat? To, co vidíte, to, co obsahuje, tak samozřejmě to jsou takové základní věci pro očistu organismu. Je to hlavně, zbavuje chlorofil, tak jak vidíte, tak zbavuje celkově to tělo od toxinů a pomáhá v podstatě zvyšovat tvorbu kyslíku v krvi. Proto je velmi často využívaný sportovců. Firma Dolife podporuje sportovní týmy a sportovce. To z toho důvodu, že jim zvyšuje opravdu tu výkonnost, jo, až o těch 30%. Je důležitá v této době ze spoustu důvodů. Já dneska říkám i svým známým, vzhledem k tomu, že zvyšuje obsah toho kyslíku v té krvi, tak u lidí, kteří třeba eventuálně by se nakazili koronavirem,
tak si myslím, že to je výborný produkt, který je mít po ruce, protože právě to dýchání je to, co s čím mají ti lidé největší problém. A u těch nejhorších samozřejmě případů dojdou třeba až, že mají ty problém s tím dýcháním a dojdou až k tomu mimotělnímu oběhu, protože nejsou schopni ty plíce vlastně ten kyslík nabírat, tak vlastně tam ten chlorofil vlastně působí, že vlastně té krvi ten kyslík zvyšuje. Jinak pomáhá, eliminuje těžké kovy v těle, je to vlastně probiotikum, působí proti stresu a hlavně je dobré třeba si ho brát v průběhu dne jako přímo na vitalitu a energii. Já dělávám to, když vám ukážu, já vždycky ráno, když vstanu, tak si vezmu vodu, kterou mám pročištěnou, není teda to čistá voda s kohoutkou, mám ji teda pročištěnou a každé ráno si do ní tuhle tu vodu naliju a dávku toho chlorofilu a v průběhu dne si vlastně popiju. Když jsem u toho chlorofilu, tak ještě musím, je to výborná věc, která podporuje třeba pro maminky, které kojí. On totiž chlorofil podporuje laktaci. A jedna ale důležitá věc, která je, tak pokud to nějaké maminky, protože mám to vyzkoušené u dcery, která když začínala kojit, měla problémy, tak nakonec to byl první výrobek, který začala ona od Life užívat. Co je říct, je potřeba ho opravdu zředit. U maminek, které u dospělého člověka není problém, když si ho vezmete třeba ve štamprce, nebo si ho nalijete ve skleničce, jak vidíte na slajdu, ale u maminek rozhodně si ho zřeďte, třeba dejte si ho do čbánku a popíjejte si ho během dne, aby se vám miminko třeba neosypalo, protože přece jenom ta dávka najednou by pro to miminko mohla tímto způsobem, ne že by mu to ublížilo, ale mohla by se vám osypat. Takže ještě z těch, které vypichnu, protože toto je jeden ze styčných produktů, tak chtěla bych říct, že tak, jak vidíme tady na té, tady vlastně na tom rozboru, je to takzvaný, můžeme říct, taková jakoby zelená krev. Důležité je ta chlorela, o které se budu teďka bavit, tak chlorela jako celková, ona odstraňuje z těla karcinogeny, toxiny, obsahuje měď a taky i ten, hlavně ta měď vlastně, i do, ne železo, ale i měď dopravuje v té krvi, jo, je přenosným takovým důležitým prvkem v té krvi. A podstatné je to, že třetné firmy konkurenční, které mají chlorelu v podstatě jen jakoby klasicky lísovanou, tak pokud ji dostanete do těla, tak to tělo není schopné samo vstřebovat třeba veškeré množství té chlorely. Proto je důležité to, co udělala naše firma, v podstatě vědecká rada, rozštěpila chlorelu takovým způsobem, tady vlastně, jak vidíte na slajdu, a je to vlastně tím, že ho rozštěpila, běžnou chlorelu, když vlastně užijete, tak spotřebujete jenom jednu třetinu. Když to, když užíváte tady v té komplementaci, vlastně v té synergii, kterou v tomto chlorofili vidíte, tak vlastně využijte veškerou chlorelu, která tam je, protože už je přečtěpená, už náš organismus si s ním nemusí dávat vlastně žádné takové chemické procesy v těle a vlastně v podstatě už ho využívá. Jinak, co se týče samozřejmě ječmenu, tak ten, já si myslím, všichni už znáte, že to je vláknina, která je důležitá, působí jako probiotikum, a hlavně nám vytvářet zásaditost těla. Víte sami, že jakékoliv onemocnění je špatně, pokud máme překyslený organismu. Tak jakékoliv vlastně onemocnění nebo nemoci mají vlastně vůzy. Takže být zdravý znamená mít v těle vyrovnané pH. Což samozřejmě, tak už jak jsem se zmínila předtím, to nám pomáhá vlastně ten den a noc. No a tady jinak, co se ještě zmíním, tak Vojtěžka je ten zdroj bílkovin generací, mátový olej, který pomáhá vlastně na tu rovnováhu taky pH a má antiseptický účinek. Takže to by bylo asi, co by se týkalo toho chlorofilu. Já potom se ještě zmíním, co vlastně nejlíp brát tím způsobem. Pokud není žádný problém, nebo běžně si ho člověk může brát třeba každý den do té lahve, tak jak jsem vám ukazovala. Pokud máte nějaké zdravotní problémy, třeba jako máte astma, nebo máte nějaké jiné zdravotní problémy, tak doporučujeme vlastně v rámci nějaké toho ozdravného procesu. A pak ještě na závěr řeknu to, jak by se to mělo užívat v podstatě dnes v době toho koronaviru. Tak, teď přijdu na aloe. Aloe zase, je to velmi známý přípravek, který se užívá už dlouhé roky. Já
si myslím, že ho známe všichni, že není potřeba nějak zvlášť ho tady představovat. Důležité je, že aloe není absolutně, tady tohle to naše aloe je ve skle a není absolutně s žádnýma konzervantama. Já připomínám, protože některé konkurenční firmy, které tvrdí, že mají, tak opravdu nejsou. U nás v podstatě konzervantem, dalo by se říct, že je vlastně i ten med, který tam je, ale hlavně ta metoda IHFE. Jinak aloe je adaptogenem, který podporuje vlastně přirozenou ochranu organismu, pomáhá proti zánětu, odstraňuje z těla, jak vidíte, očišťuje toxiny a hlavně posiluje imunitu. Pomáhá samozřejmě i na zažívání, doporučuje se třeba při kůrách, když chcete třeba zhubnout, tak se doporučuje jako základní kůra při tom očišťování. Med je samozřejmě zdrojem křemíku a dalších věcí. Jinak oregano, které tam je vlastně obsažené, tak je z důvodu toho, že je to antioxidant pomávajícím procesům v těle. Takže tohle by bylo asi o aloe, je to jeden z přípravků, který můžete používat, ale i v rámci vlastně dnešní doby pomáhá se, teda používáme ho samozřejmě při léčbě jakýchkoliv problémů s kůží, to znamená, pokud má někdo lupenku nebo pokud má někdo nějaké problémy zdravotní, co se týkají jakoby kůže, tak já je doporučuji v rámci jakékoliv tady těchto problémů si přidávat, používat tady to aloe, tady ten suplement, protože důležité je to i to, že nejenže člověk na začátku, jaké kvůli onemocnění anebo zdravotního problému je potřeba pročistit se, vyčistit si zejména vlastně střeva, protože střeva v podstatě nám buď můžou, pokud nemáme třeba pravidelnou stolici, anebo, tak ty toxiny zůstávají v těle, a nebo když máme zanesené tenké střevo, které nám vlastně propouští vitamíny a důležité látky vlastně z potravy, tak potom je to špatně. Takže tady je to aloe, potom eventuálně, pokud budete mít jakékoliv dotazy na závěr, tak můžeme se k tomu potom ještě vrátit. Teď jsem se dostala ke kolagenu. Kolagen je jeden z výrobků, který osobně mám velmi ráda. Je to přípravek, který je svým způsobem není až tak jakoby důležitý nebo důležitý. V dnešní době, jako když se bavíme o těch věcech, jako jsou teďka ta prevence vlastně na tu imunitu, ale musím se o něm zmínit, protože já kolagen z Dolifeu považuji za jeden top výrobek. V dnešní době, protože dlouhé roky jsem pracovala v oblasti kosmetiky a v dnešní době jsem vlastně nenašla zatím s konkurenčně v lepším jakoby slagem. Důležitá věc, co je říct, tak dneska lidi, když se zabýváme třeba, že máme problémy, ať je to problémy pohybového ústrojí, anebo problémy třeba s kloubama, s kostíma a tak dále, tak lidi používají konkurenční různé přípravky, jsou třeba vyráběny z hovězího dobytka. Chtěla bych mě, je tak výjimečný tady ten kolagen. Jedna věc je, že vlastně je použit z mořského, vlastně je to mořský kolagen. Je použitý, je to jeden výrobek, který je v Lifeu a má v podstatě živočišný původ. Jinak všechny ostatní výrobky jsou na bázi keto. Tak ten mořský kolagen, on je důležitý proto, protože je vlastně nejpřirozenější a nejblíž tomu našemu lidskému. Proto ho i naše tělo nejlépe vstřebává. To je za prvé důležité říct. A pak je důležité také říct, že kolagen jako takový je bílkovina, která je nerozpustná ve vodě. Když ji my dostaneme do těla, tak v podstatě náš organismus musí vytvářet nějaké chemické procesy, protože v podstatě ta bílkovina je taková spirála. Je to taková spirála, která je potřeba rozložit, a aby ten náš organismus ji střebal a nějakým způsobem ji dostal do míst, kam ji potřebujeme. Díky vědecké radě profesora Kardaše vlastně tento náš kolagen mořský, který tam je, už je rozštěpený. Je tak technologicky udělaný, že vlastně když ho začnete užívat, tak už během 14 dnů ucítíte, jak mám osobní zkušenosti u lidí, ať je to byl sportovec, který třeba dělal hokej, anebo u žen, kterým už za 14 dní třeba poporostly řasy a podobně. Takže on ten kolagen samozřejmě, tam jak vidíte, že to je psání kůže vlasy nechty, tak to je taková klasická věc, kterou lidi znají, ale důležité je taky podotknout, že kolagen není důležité jenom pro tyto věci, ale je důležité i pro naše cévy. Jo, protože v podstatě do nějakých 30 let ten náš organismus je schopný si ten kolagen vytvořit sám.
ale v tom starším věku to už bohužel nejde. Potřeba si ho nějakým způsobem do toho těla dodávat, proto ti starší lidé mívají problémy s pohybem a tak dále. Pokud se jedná o sportovce, tak tam sportovci ho musí v každém případě využívat nebo používat, protože ti zase mají nadměr ho brát už od nějakých těch, dejme tomu 35-40 let, kdy je dobré si vždycky občas jednou za rok udělat tu kůru, aby neměli krásné vlasy, kůži a nechty, ale je důležitý kolagen samotný cévy, cévní systém, konaterní tepen a tak dál, ale je samozřejmě důležitý i třeba pro srdce anebo pro oční rohovku. Když dojdu ještě nějakým těm pentům, které jsou tam uvedené, tak chtěla bych jenom říct, že mango, které tam vidíte, tak je velmi důležité, obsahuje glykosid, je to takový mangiferin, je to látka, která se používá zejména v kosmetice a je to proto, protože on dokáže eliminovat ultrafialové záření. Takže to je velmi důležitá věc pro vás dámy, to znamená, že je důležité i třeba při opalování. Pak je tam, musím podotknout, mořský kolagen, který je důležitý na hojení rán, tkání, pro tu naši hladkou pokožku. A kyselina hyaluronová je tam dodaná z toho důvodu, že vlastně ona zevnitř podporuje činnost těch našich kloubů a vlastně zevnitř zhydratuje tu naši pokožku a to naše tělo. Potom v dalších, pokud budete mít zájem o další, chystáme vlastně kosmetický vstup o naší kosmetice a ta jenom předešlu, že vlastně máme i přímo napojený tady vlastně na tento výrobek, protože podle vlastně nejnovější vědeckého oboru, který je psychodermakulotologie, tak je důležité se starat o svou pleť nejen zevnitř, jakoby o svůj organismus nejen zevnitř, ale vlastně i zvenku. Proto vlastně máme kolagenové máslo, ale k tomu až někdy jindy. Takže to by bylo asi, ještě bych vzpomněla třeba ty bambusové výhonky, nevím, jestli z vás někdo ví, protože obsahuje velký, vlastně 75% křemíku a je to rozpouštědlo v podstatě, protože obsahuje masné kyseliny a je to rozpouštědlo pro vitamin A a pro vitamin E. Takže a co se týče ještě třeba tady té aceroly, tak samozřejmě možná většina z vás ví, že kolagen se lépe vstřebává s vitaminem C a acerola je velkým zdrojem vitaminu C. Tak. Přejdeme na další, který vypadá teda, že by tady jakoby teďka v dnešní době nepatřil, ale je to, nejedná se o kosmetický přípravek. Keratin je jeden z výrobků, který musím říct je nejoblíbenější. Je to výrobek, který máme na trhu asi rok. A k tomuto vám něco musím říct blíž, protože on i když je prezentovaný i takhle na tom slajdu, když vidíte i ten název jako keratin, že jde o vlasy, tak má úžasné účinky na náš organismus i v jiném slova smyslu. Já, co se týče keratinu, tak když nám ho představoval profesor Kardáš, jsem říkala, že opravdu ty jeho výrobky jsou excelentní a opravdu mimořádné. Keratin je to přípravek, který se užívá a v podstatě má klinické testy. To znamená, že ten jeho účinek je vlastně podpořen těma klinickýma testama a je vyzkoušený, že opravdu tak funguje. Ale co vlastně umí? To, co vidíte na slajdu, tak vlastně v prvé řadě ty vlasy. Profesor Kardáš zjišťoval, proč vlastně lidem, nebo zabýval se tím, proč lidem vypadávají vlasy. Většina z vás určitě řekne, že tam jsou nějaké věci, určitě ano, věk, nemoci, to v každém případě, ale v největších procentech je to v podstatě nerovnováha hormonů a stres. A co pro to můžeme udělat? Takže profesor Kardáš, nebo firma Dolife, koupil ze Spojených států jeden patent, který je obsažený v této lahvi a je to patent, který vlastně obsahuje 100% solubilizovaný tekutý keratin, který pomáhá nám znovu obalit ten vlas, do toho vlasu dostávat veškeré ty důležité látky. Ten keratin vlastně způsobuje, teďka jenom vám pánové prominou, možná ty vlasy tak nezajímají, ale my ženy s tím je to taková naše jakási chlouba, takže my se vlastně určitě zabýváme, i když myslím si, že když někteří muži píchají vlasy, když ta cibulka toho
vlasu nemá dostatek toho keratinu, tak v podstatě vlas je takový, když roste, tak je takový klepatý. Ono každý vlnitý vlas v podstatě je vlas, který je nějakým způsobem narušený. A vzniká to tím, že vlastně ta cibulka toho vlasu není dostatečně obalená tím keratinem. No a tady vlastně díky tomuto keratinu, který užíváte, tak vlastně ta cibulka se celá obalí a ten vlas potom, nejenže, když si to takhle ukážu, vlastně ten vlas je vlastně takhle v tom pouzdírku. A když nemáme dostatečné látky, hormony a tak dále, tak vlastně to pouzdro toho vlasu se otevírá a ten vlas vlastně vypadává. Jo? Když to díky tomuto keratinu, a díky složkám, které jsou tam uvedené, tak v podstatě se prokrmuje jak ta pokožka, to znamená to lůžko toho vlasu, a potom takhle jakoby nevypadává, to je jedna věc. Důležité je, že ten vlas je daleko líp vyživovaný, roste několikanásobně rychlejš a hlavně zvětšuje i svoji tloušťku. To znamená i ženy, které měly třeba jemné vlasy, byly z toho nešťastné, tak vlastně při používání keratinu v té tříměsíční, protože doporučuje se tříměsíční kura, tak vlastně ten vlas získá objem. To vidíme tady napravo, když se podíváte, tak vlasy budou 10x silnější, pružnější, budou mít větší objem a sníží se to vypadávání už v prvním měsíci. To můžu říct, moje dcera, vlastní zkušenost, protože moje dcera těmto přípravkům moc nakloněná nebyla, ale když po 9 měsících, kdy kojila a začaly vypadávat vlasy, tak si sama řekla o tento keratin a už po 3 týdnech mi volala, že keratin má, že ji zavírá a že ji přestali vlasy vypadávat. Udělala si celou kůru a důležitá věc, která je třeba zrovna tady u těch třeba maminek, které jsou na mateřské dovolené, které jsou ve stresu, jsou vyčerpané, jsou po porodu, mají nevyrovnané hormony, tak pro ně právě ta důležitá druhá složka, protože o první složce jsem se bavila, což byl vlastně ten keratin, ale máme tam druhý patent, který je od švýcarské firmy a ten vidíme tady výtažek z organických hrachových výhonků, protože švýcarská firma přišla na to, že vlastně třídenním výhonku hrachu je látka, která nám pomáhá vyrovnávat hormony v těle. Takže vlastně při pravidelném používání, vlastně při té kůře, kterou vy si budete tady ten brát, tak se vám srovnají i hormony. To znamená, sníží se vám i ten stres, protože vám souvisí a nejen, že můžete mít potom krásné vlasy, máme vyzkoušené už i od našich známých, že to působí i na ostatní věci, to znamená lidé, kteří mají s vyrovnáním hormonů v těle. Jsou to lidé, kteří mají problémy třeba se štítnou žlázou, se slinivkou, mají třeba premenstruační syndrom, nebo ženy v menopauze. Mám s tím osobní zkušenost i já a můžu říct, že toto je výrobek top. Když jsem ho brala, tak nejen, že jsem při něm víc hubla, protože jaksi v mém už věku jakési ta nerovnováha hormonů jaksi nastala, takže se mi i líp hublo, ale hlavně jsem se dobře cítila a žádné jakoby příznaky menopauzy, jako je pocení, návaly a podobně, jsem absolutně necítila. Opravdu můžu říct, že doporučuji vyzkoušet, ale nejen ženám, i mužům. Protože u mužů třeba pomáhá, kdo má problémy třeba při léčbě prostaty, tak tyto byliny, které vidíte, které tady jsou, tak tyto byliny, to je matrice vlastně profesora Kardaše, a jsou to byliny, které vlastně pomáhají i posílit vlastně ledvinou, když vzniká nějakým způsobem stres a tak dál, tak souvisí stres vždycky s ledvinama. Takže oni tyhle ty výtažky, které vidíte, pomáhají posilovat i ledviny. Takže je to přípravek, který je výborný nejen na vlasy a na estetiku, a samozřejmě i na nechty a tak, jako keratin, ale důležitá věc je i pro naše zdraví, a to znamená, doporučuji opravdu všem ženám. Ale jedna jediná věc důležitá, keratin se může užívat, mohou užívat ženy až od 20 let, aby jim to nespůsobilo nějakou rovnováhu. A u maminky, které třeba kojí, tak doporučuji, aby počkali a až po kojení si tu kůru dali, nic jim neuteče, protože v době, kdy kojí, tak by nebylo vhodné do těch hormonů zasahovat. Další přípravek, který je velmi důležitý, teď mi to tady přeskočilo, ale já se k němu teda vrátím.
je MyBlood. Je to přípravek, který doporučuje právě v naší dnešní době. Funguje výborným způsobem vlastně srdce, krev, oběhový systém, to, co vidíte. A důležité, co vlastně obsahuje a k čemu je. Tady tento přípravek je používán ideální, teda když se užívá podle čínské medicíny asi půl hodiny před obědem, a to z toho důvodu, protože v té době vlastně se nejvíc zatěžuje náš kardiovaskulární systém a naše srdce. Je to vlastně půlka dne. A on tady tento přípravek je i jako pro detoxikaci organismu, protože je tam, vidíte, že tam je i ta šťáva z červené řepy, o které jsem se zmiňovala, která je třeba obsažená třeba i v tom přípravku noc. Ale obsahuje další důležité látky, jako je šťáva z černého rybízu, obsahuje železo, zinek, měď. V podstatě ona upravuje a pomáhá nám zlepšovat naši morfologii. Vlastně nám je to taková jakoby tekutá krev a v podstatě, když ji člověk užívá, tak ne, že se vám obrovský zvýší, je to velmi silný přípravek, jo. Zvýší obranný schopnost. Tady vidíte veškeré, tady ty základy, co potřebujeme pro naše tělo, tak je samozřejmě zinek, měď, jo. Tady vidíte selen a zejména tady vlastně antioxidanty, důležité pro náš organismus. A celá skupina vitaminu B, to si myslím, že to je nejpodstatnější. Tady s tímto výrobkem máme velmi dobré zkušenosti. Už se nám několikrát stalo, že lidé, které měli velmi problematické krevní obrazy, měli nedostatek krevních krvinek a podobně, tak opravdu třeba měli jsme jednu. Je to v mojí síti, mám jednoho právníka, který jeho babička byla velmi vážně nemocná a po 3 týdnech této krve, když měla nastupovat do nemocnice a procházela vlastně klasické vyšetření před nástupem, tak lékařka tomu nemohla vůbec uvěřit a dělala jí 3x po sobě odběr krve, protože nemohla pochopit, že si jí tak zlepšil krevní obraz. Takže doporučuji nejen u lidí, kteří mají nějakým způsobem jakékoliv vážnější onemocnění, třeba v rámci třeba onkologické léčby, jo, protože pokud jste pro například po nějaké chemoterapii a podobně, tak tam je důležité u onkologických onemocnění opravdu po chemoterapii začít jakoby startovat ten organismus a celková ta imunita. Já, co se týče, když jsem teda teďka tady nějakým vlastně na ty onkologické tak já bych chtěla podotknout, že výborným přípravkem u onkologických onemocnění jako na podporu léčby a v podstatě na startování vašeho metabolismu nebo metabolismu vašeho blízkého, který tyto problémy má, výborné je i den a noc, ale tam podotýkám ještě jednu důležitou věc. On je opravdu tak silný, že nemá se dávat dřív jak 72 hodin po chemoterapii. Z jednoho prostého důvodu, protože vlastně ta chemoterapie, která do toho těla se dostane, by se vyplavila. To znamená, až po těch 72 hodinách, to znamená zhruba po těch 3 dnech, nasadit si den a noc, vyplavit zbytečné toxiny, které tam člověk potom nepotřebuje a znovu nastartovat ten náš metabolismus. A v rámci samozřejmě i těch onkologických onemocnění se právě používá i tato moje krev MyBlood a doporučuje i profesor Kanaš i v tomto období, vlastně koronaviru, kdy potřebujeme mít zdravé tělo, vlastně metabolismus a silný imunitní systém. Takže to by bylo asi o mojí krvi. Jo, ještě důležitá věc, to složení, které tam vlastně je, tak je výborné vlastně pro duševní aktivitu, je výborné třeba pro seniory, kdo máte doma seniora, tak doporučuji, je to výborné i pro vegany nebo pro osoby s vyšší fyzickou aktivitou. Teďka přecházím na přípravek, který, když se bavím, vlastně většinou se bavíme o přípravcích, jako ale samozřejmě vzhledem k tomu, že nejsou to léky, jsou to přírodní produkty, dají se používat i v menším jakoby věku, tak tady ten přípravek Sanvital je výborným přípravkem pro děti. Doporučuje se od 6 let, ale já osobní zkušenost mám, což to můžu říct, podle rady vlastně nějakých odborníků, že v momentě, kdy začnou děti s výživou, jakoby s klasickou výživou, to znamená, už nejsou kojené, a startu berou, začnou normální klasické jídlo, tak a vzhledem k tomu, že si ten metabolismus svůj teprve vytváří,
tváří, tak je důležité je opravdu něčím podpořit. Tato formule, která je vlastně patentovaná, kterou profesor Kardáš vlastně se svým týmem vymyslel, tak je velmi výborná pro děti na celkovou podporu imunity. Ale tam je spoustu dalších důležitých věcí. Ta patentovaná formule, ona obsahuje vlastně za prvé dělá zásaditý jakoby organismus, to znamená, že vyrovnává pH v těle, což je velice důležité, aby tělo nechytlo nějaké onemocnění a podobně. Pak vlastně pomáhá ta patentovaná složka, která tam je, tak pomáhá těch kognitivních funkcí, to znamená vlastně pozornosti dítěte, když vlastně zapojuje mozek do toho, myšlení, je to dobré pro paměť a pro koncentraci. Jinak ty výtažky, které tam vidíte, tak jsou důležité, tam bych asi upozornila jenom tady na tu africkou pelargonii, teďka přemýšlím, kde ji tady mám, tady. Výtažek africké pelargonie, ona podporuje dýchací ústrojí a odolnost vlastně vůči infekcím. Pak jsou tam červené hrozny, které obsahují vlastně vitamin B, E, vitamin K a také beta-karotén. Výtažek z dýňových semínek, tam je důležité, ty dýňové semínka mají nejen teda vitamin teda zinek, ale mají také vitamin B6, který je velmi důležitý. No a třeba ta pravenka latnatá, která je obsažena, a to je vlastně bylina, která je velmi vzácná, ty se většinou ve Stevie Lance, a je to bylina, která je velmi hořká, ale ona velmi, velmi pomáhá startovat imunitu. To znamená, ty ostatní, vlastně, co tam obsahuje, jsou tam i různé ty antokiany, které byly vlastně i v tom ten anos a podobně, tam třeba česnek, který, ale ne česnek jako takový, ale výtažek, speciální formou výtažek z česneku. A v tomto složení optimálním vlastně zajistíte ten dětem na dnešní dobu maximálně tím pravidelným užíváním maximálně imunitu. Je to ale dobré nejen v této době, podotýká, jo, ale tak, jak nám vysvětloval profesor Kardáš, tak dětská imunita se vyvíjí u dívek zhruba do 13 let, u chlapců je to většinou později, až třeba do těch 14-15 let, každý samozřejmě vyspívá nějak jinak rychle. A v tuto dobu prostě je potřeba ten dětem dávat opravdu potravinové doplňky. Ta strava, kterou my opravdu jim nemůže nahradit to, když dáte nějaký takový potravinový doplněk. Protože pokud ten imunitní systém se nevyvine tak, jak má ta obranná schopnost toho organismu, tak potom se bude stávat to, co se dneska už běžně stává, že opravdu mladí lidé, kteří mají dneska 30, 35 let, mají vážné zdravotní problémy, jaké měli třeba moji rodiče někde v 50, 60. Jo? Takže do rodičů všem a maminkám doporučuji ten Sahvital opravdu vyzkoušet a dětem ho dávat. Můžu ho, já například ho dávám i mému vnoučkovi, kterému je už rok pryč a používáme ho. Teďka, co se týče Liquid Oil, další důležitá věc je to výjimečný olej. Dneska je hodně móda, třeba u těch starších lidí užívají třeba omega-3, 6 masté kyseliny. Užívají je ale ve formě, ve větším případě, nebo ve většině případů je užívají ty, co mají z lékárny, a ty se vyrábí většinou z rybího tuku. Nechci tady o tom nějak moc se rozebírat, ale chci vám jen ten rybí tuk. V podstatě ty ryby, které se na to používají, jsou z takových chovů, kde to není úplně, kde většinou ta strava není tak, jak by měla být. Takže není ten olej tak rozhodně. Liquid Oil Gold, který teďka tady vidíte, je přípravek, který je opravdu mimořádný. Má vyrovnané formu omega-3 a omega-6 mastných kyselin. A to je vlastně v poměru 1:1 až 1:5. A veškeré vlastně tady ty, co vidíte po pravé straně, tady ty oleje, které jsou v tom použité, tak jsou zastudena lisované. To je tam použitých 13 nerafinovaných vlastně zastudena lisovaných olejů. Takže není to na bázi živočišné, ale na bázi v podstatě rostlinné, to znamená, že to má i daleko lepší energii pro náš organismus. Ten D3 vitamin, který vidíte tady
a na závěr, pochází z lišejníku. A co vlastně ten olej umí? Tak nejenže je důležitý pro celkový obranný schopnost organismu, nejenže je důležitý třeba, když se podívám tady na ten přírodní vitamin MK7, tak ten je důležitý pro ředění krve, i produktů té ředění krve. Co se týká veškerých potravinových doplňků, tak není většinou žádný problém, pokud je chcete užívat. Je to v podstatě, jako byste si dali víc ovoce. Výjimkou jsou opravdu jenom lidé, kteří mají nějakou alergii, určitou alergii na drobiny. A pak jediným problémem, co může být, nebo na co se zaměřuju já, když třeba dělám nějaké poradenství anebo diagnostiku, tak samozřejmě problém je, pokud někteří lidé užívají warfarin. Je to lék, který se používá na ředění krve, používá se po operacích a může se s mnoha výrobkama, které my tady máme, nějakým způsobem jakoby negovat, nebo může způsobit nějaké komplikace. Proto je lepší u lidí, kteří používají warfarin, se vždycky Co se týká tady toho našeho oleje, tak doporučujeme ho téměř všem. Patří do západního balíčku vůbec pro náš organismus, pro fungování vlastně opravdu kvalitního imunitního systému. Používá se jedna malá moka lžička a ideální podle čínské medicíny, když je to ve 2 hodiny odpoledne. Jo, takže nezapomeňte, jedna malá mokažička. Ten olej vám vydrží opravdu hodně dlouho, i když je v takovém 250 ml balení. Co bych ještě řekla, tak podporuje nejen teda imunitní systém, ale fungování svalů a dělení buněk, ale hlavně pomáhá taky zabudovávat vápník do kostí. A to je důležitá věc u lidí, kteří mají problémy s osteoporózou. Jo? Většinou vždycky, pokud děláme nějakou diagnostiku, tak jak má někdo problémy s osteoporózou, tak doporučujeme v rámci užívání ještě jiných suplementů opravdu lipid oil. Teďka přecházím na vitamin C. Je jeden z výrobků, o kterých se chci teďka zastavit, protože je to alfa a omega vlastně používání v dnešních dnech. V době, kdy vlastně naše imunita je opravdu ohrožená a v době koronaviru, v dnešní době, tak doporučuju nebo ne já, ale tak se to potom ještě dostanu, vlastně naše paní doktorka, s kterou spolupracujeme, paní doktorka Mária Pavlová, vlastně doporučuje v této době 3x denně používat vitamin C. Jako běžná dávka, jako doplněk vitamin C, víte, že ho potřebujeme pro všechny možné funkce, na bázi třeba metabolismu, je potřeba pro výkon, je potřeba vlastně významný antioxidant. Ale jedna důležitá věc u toho našeho, protože je 100% přírodní vitaminu C, důležité je, že je tekutý. Pokud si koupíte v lékárně vitamin C, tak většinou je to jenom jeden zdroj, jenom neboli jedna část vitaminu C. A to je kyselina askorbová. Kyselina askorbová dneska už je dokázané, že vlastně ona s nějakým způsobem pomáhá, nebo nepomáhá, ale může nám narušovat vlastně naše cévy. Což není dobře. Proto třeba u vrcholových sportovců, kteří používají vitamin C jako na vitalitu a vlastně na zvýšení výkonu, tak může způsobit nějaké i negativní věci. Proč vitamin C v přírodní formě? Za prvé, když vidíte tady acerolu, v podstatě aceroli v ústech a teprve potom spolkno, protože už přímo přes ty sliznice jde dovnitř do organismu. No a já se vrátím ještě k tomu kamu-kamu, tak vlastně od té šípkové rýži jsem řekla a kamu-kamu má několikanásobek ještě vitaminu C než šípková růže. Kamu-kamu je vlastně tady tenhle ten zvláštní plod, který vidíte u té lahvy dole. Je to plod, který se nachází na jednom místě na planetě a to je v Peru a vláda Peru si vlastně jeho vývoz koriguje. To znamená, že většinou vyváží v sušené formě a existují na světě jenom 2 firmy, které mají možnost vyvážet kamu-kamu v čerstvé formě. A jedna z nich je Dulife. A je to proto, protože profesor Kardáš téměř 6 let v Peru žil a vlastně vydobil si, že můžeme tu kamu-kamu mít v té čerstvé formě. A je to velmi důležité, proto doporučuji v dnešní době opravdu užívat vitamin C, měli byste ho mít každý z vás, dávejte ho i dětem, dávejte ho dospělým, dávejte ho starším lidem, prostě minimálně, třeba běžná preventivní dávka je opravdu třeba 1x, 2x denně, ale v dnešní době, v době koronaviru, kdy potřebujeme posilit organismus, je to nezbytná součást
vlastně dnešní naší stravy a doplňků minimálně třikrát denně ten vitamin C si dát. Je to to, jak můžeme bojovat proti viru. Jo, je to velmi, velmi silný antioxidant a zejmní formě. Tak, já podotýkám znovu ta přírodní, protože já u toho C-čka se zastavím z jedné, chci teďka vysvětlit ten důvod mezi přírodními věcmi a věcmi z toho, nebo léky, které jsou z farmaceutického průmyslu. Farmaceutický průmysl v podstatě, když si vezmeme, nechci se teďka mylit, do kterého roku se vyráběly vlastně léky, se vyráběly přímo z bylin a z nějakých plodů. Od určitého roku se vyrábí pouze chemicky. A dělo se to vlastně tak, že třeba, já když si vzpomenu, možná někteří z vás, kteří bylinky používáte, tak třeba víte, že divizna se používá, jako bylina divizna se používá. No a farmaceutický průmysl vlastně, když dělal rozbor divizny, tak si vlastně vybral ty složky, které fungují proti třeba antihistaminikům anebo na vykašlávání a podobně, tak tyto látky vlastně vytvořil chemicky a ty vlastně dal do těch léků, které jsou třeba proti kašlu. Ale vy z vás, kteří se víc zajímáte o zdraví, tak možná jste někdy slyšeli o informatice. Co to vlastně znamená? My si předáváme informace, tak jak, nebo různé věci, tak jak přechází energie, tak jak třeba z vody. Voda nám, když si uvezmeme někde z řeky, je jiná, než si uvezmeme, dejme tomu, z kohoutu a podobně. A i ta rostlina, kterou my když užíváme, třeba kdyby my jsme užívali tu bylinu, přímo, dejme tomu třeba tu diviznu, tak ty informace, které jsou přímo v té rostlině, tam není důležitá jenom ta látka, která je tam nejvíc. Ale tam jsou důležité spousta těch mikrolátek nebo důležitých vitaminů nebo enzymů, které v té bylině jsou a které vlastně podporují funkci té nejvýznamnější složky. Je to určitá taková syntéza. A takhle na této syntéze právě fungují jak ten šípek, tak ta acerola, tak vlastně to kamu-kamu. To znamená, že když my dostaneme přípravek v čisté přírodní formě, tak má daleko vyšší účinnost, daleko rychlejší účinnost, než nějaké chemické látky, které dostáváte do těla. Takže toto bych chtěla, no, abyste si uvědomili. Borelis Pro. Borelis je přípravek. Patří do kategorie řady pro medical. Jsou to kapsle a tyto byliny jsou vlastně nejsou sušené. V těch kapslích nejsou sušené teplem, ale jsou sušené lipofilizací. Doufám, že to říkám správně. Je to pod bodem hlubokého mrazu, je odstraněná voda. A to z toho důvodu, že ty byliny nestrácí účinnost, maximálně třeba 1%. Když si klasicky sušíte byliny teplem, tak opravdu ta ztráta je tam daleko větší. Důležité u této řady pro medical, kterou vlastně firma má, to jsou vlastně přípravky, které už nejsou tekuté, ale jsou bylinné, tak důležité, co tam je, tak je ta jakoby synergie těch složek, které jsou tam obsažené. Protože tím, jak jsou tam poskládané, tak jejich zvyšuje třeba až desetinásobně. To znamená vlastně, že ta synergie těch účinných látek je velmi důležitá. Teďka, když si to vezmu postupně, tak a vezmu si třeba tady ten od začátku, tady ten extrakt vlastně, který je z Borelisu, tak jsou to látky, které jsou obsažené tady vlastně v Borelis Pro. Ono je, kdybych to řekla celkově, tak je to přírodní antibiotikum, ale působí i proti různým alergiím, plísním a virům. Proto v dnešní době, kdy vlastně ty virusy jsou, nás můžou napadat, tak je dobrá i prevence. Pomáhá nám tady ten, když se podíváte a projdu to, třeba ta štětka planá, výtažek z kořené štětky plané, tak ta má, vlastně ona podporuje a celkově mobilizuje imunitní systém. Ty výtažky třeba z česneku působí, to už jsme si říkali, kde vlastně ten kardiovaskulární systém a tak dále. Orgán obsahuje třeba flavonoidy a je výrazným antioxidantem. Ale důležité je, že vlastně celkově on pomáhá zničit i vlastně ty víry, které jsou uprostřed toho těla. Důležité je říct, že tím, že je to i pum, tak můžu říct, že ho mám vyzkoušené třeba u toho v době, kdy jsem to začala používat. Já jsem si dělala takový jako takovou kůru preventivní, protože víte sami, kdo máte doma zvířátka, takže se dělají třeba preventivní kůry pro zvířata, jo? Abyste si je odčervili, abyste je zbavili nějakým způsobem parazitů. Lidé to většinou nedělají. Já jsem to dělala z nějakých preventivních důvodů, protože parazitologii se dneska zabývají čím dál tím víc lidí. No a zjistila jsem, že vlastně díky té kůře, kterou jsem si udělala, tak jsem se zbavila
jedné kožní plísně, kterou jsem se už další dobu potýkala, to byla jedna věc, a pak jsem se zbavila vlastně těch herpesů, protože v podstatě herpes simplex je virus. Myslím si, jsem přesvědčena o tom, že to je samozřejmě v té kombinaci, která byla s přípravkem Den a noc a tady ten Borelis Pro. On se používá i vlastně při léčbě boreliozy. Máme s ním výborné zkušenosti, můžu říct, i má maminka měla boreliozu. Samozřejmě doporučuji, tak jak každý kdo z vás, kdo boreliozu chytnete, samozřejmě v jakém stádiu a podobně. Já boreliozu sama před asi 10-15 lety, kdy jsem na tom byla velmi zle. A tehdy musím říct, že mě pomohla taky bylinářka a nikdo z lékařů mi nechtěl věřit. Po roce neměla žádné borelie v těle. Nechtěli mi to věřit. A bylo to jenom kvůli tomu, v té době jsem žádný Borelis Pro ještě neměla, ale bylo to kvůli tomu, že jsem dostala od jedné mé známé vlastně bylinkářky, jsem dostala směs bylin, kterou jsem pravidelně půl roku užívala. Takže mám dva lidi, kteří měli problémy s boreliozou a pomáhali si vlastně při té léčbě tady tím Borelisem Pro. Ale jinak, tak jak ještě říkám, doporučuje profesor Kardáš v dnešní době to používat preventivně, zejména kvůli virusu, který dneska řádí. Vaším přípravkem je Prosolek. To je další z přípravků, které doporučuje profesor Kardáš. Prosolek je na játra a na imunitu. Je významným, má významnou složku, podporuje vlastně odstranění volných radikálů v těle. Volné radikály, co vlastně můžou způsobit? Víte asi sami, že volné radikály jsou problém, který může způsobit třeba onemocnění onkologická. Proto i se používá jako podpůrný prostředek třeba při onkologických onemocněních. Jinak je obsah vilka kory, o které jsem se bavila, která už byla obsažená třeba i v, vlastně v tom našem přípravku den, je tam výtažek z gladiolu, je tam rejši, výtažek z rejši, jo. Je to, který pomáhá proti psychické a fyzické únavě. A vilka kora podporuje zejména tu látkovou výměnu a dodává nám energii. A hlavně je to velmi, velmi silný antioxidant. To znamená, v dnešní době každý z nás, jak může nejlépe podpořit tu imunitu, je opravdu zvýšit obsah těch antioxidantů v těle. Co se týče té merunky, tak tady, co vidíte tady, tak vlastně výtažek z merunkových pecek a ten obsahuje vlastně ten vitamin B17 a působí jakoby taková ochranná bariéra taky na tu imunitu. Jo, jinak, co bych ještě dala, tak celkově vlastně on pomáhá pročišťovat, tady vlastně patentovaná složka, která je v tom prosleku, tak pomáhá očišťovat krev. Takže doporučuji se teď nejen celkově proti virům, nejen pro pravidelné použití pro lidi, ať jsou lidi zdraví jako preventivní, ale v dnešní době používat opravdu v době tak ohrožené a může to používat i třeba několikrát za den. A ty vlastně toho dávkování, třeba u toho proselektu, tak dávkování doporučené pro zdravého člověka je třeba 2 tobolky denně. Pokud člověk má nějaký vážnější problém, třeba onkologický problém, tak tam se doporučuje opravdu z několikanásobnou dávku a není problém vůbec užívat 3x denně 2 tablety. Prostyk, kosti, klouby, pohybové svaly. Co se týká prostyku, to je přípravek, který se používá většinou u lidí, kteří sportují, u lidí, kteří třeba vysokou nadváhu, který třeba jsou třeba po operaci nebo po nějakých zákrocích a pomáhá nám opravdu ty výtažky, které tam jsou, tak pomáhají znovu těm pohybovým tkáním, svalům. Jsou tam výtažky, tak jak je tady výtažek z angeliky, z kořené, toho herbagofitu, imunitní systém, pohyblivost těch kloubů a tak dál. Zase je tam důležité ta synergie a to složení. Ale taková jenom zajímavost, ten prostik, tady vlastně všude vidíte, u každého výrobku je patentovaná formule. Profesora Kardáše víme, že tam je speciálně i látka, která pomáhá zejména vlastně zregenerovat funečky nervových zakončení. A to je důležité samozřejmě u jakýchkoliv úrazů, ať pro sportovce, anebo pro lidi po nějakých třeba operačních, ale je to třeba i důležité u lidí, kteří třeba měli mozkové příhody. Dokonce se to doporučuje i u třeba lidé, co mají problémy s Alzheimerem a podobně, jako podpůrný prostředek. Jinak samozřejmě, když vidím, tak pomáhá mineralizovat kosti a zuby.
jinak podporuje vylučování trávicí šťáv, třeba ten koren angeliky. A důležitá věc, že ještě ten prostík pomáhá celkově, ty vlastně byliny pomáhají odvodňovat. To znamená i lidé, kteří opravdu mají tu nadváhu, potřebují se zbavit třeba těch kil, tak samozřejmě ten záběr nejen je těma kilama na ty klouby, ale on pomáhá i odvodňovat, protože většinou tyhle lidi s nadměrnou hmotností mají i tu váhu špatnou, nebo ty klouby špatné, pardon. Výrobky, jako je pro kardio, teďka tak, jakoby, tak jako přejdu, to důležité věci, nebo máme výrobky v té řadě pro medical, které jsou oceněné i dokonce vlastně asociaci kardiochirurgů, že působí výborně na celý oběhový systém, na srdce, je důležitý třeba pro u léčby křečových žil, anebo u léčby hemeroidů, jaké problémy. Tady ty věci samozřejmě, které tady vidíte, tak ty, to si můžete přečíst. A co se týká vlastně těch dalších účinků, těch některých přípravků, třeba pokud si to nestačíte třeba zapsat nebo podobně, tak existuje nějaká kniha zdraví, kde lidé píšou o tom, jak své přípravky nebo tyto přípravky používají a k čemu všemu jim pomohly. Pro Slimr je důležitý přípravek na regulování hmotnosti, ale není to jenom pro spalování tuku, není to klasický přípravek, tak jak většina žen, jak dělají některé firmy, že budete to užívat měsíc a budete mít úžasnou siluetu. Podotknu, že tento přípravek, zejména v první řadě, pokud chcete, aby měl nějaký účinek, tak doporučuju v kombinacích, jak na začátku s aloe vera na pročištění a pokud se týká teda hnutí na pročištění a vlastně s přípravkem den a noc, tak má daleko větší účinek. A ten proslimr funguje první na bázi to, že vám spaluje vnitřní tuky. Jsou vlastně pro to tělo daleko nebezpečnější. To jsou vlastně vnitřní tuky, které jsou na našich orgánech, ať jsou to játra, žaludek nebo srdce. Takže v prvé řadě, třeba když to začnete užívat, tak ten přípravek nevidíte třeba takový, jakoby, že by ten mohl jít 100% líp. A než se váží, tak na začátku používání tohoto přípravku, tak je lépe, když se budete třeba jenom měřit, tak je tady ukázané na slajdu, než se váží, protože on ten tuk kontentu tak moc neváží, ale opravdu potom třeba po dvou doporučuji užívat pravidelně, opravdu vidíte, potom na tom oběhu tuku až po dvou, až třech měsících, takže nenechte se hned na začátku odradit, mám to osobně vyzkoušené. Prodacit přípravek důležitý na odkyslování a odstraňování toxinů, důležitý samozřejmě pro lidi, kteří mají problémy třeba i s játry, kteří dělají nějaký očistný organismus, očistnou půdu pro organismus a tak dál. Výtažek citrusových plodů, ovoce, kiwi, manga. Toto bych teďka asi tak přišla, radši bych přešla na ty výrobky, které jsou důležitější právě pro tu imunitu. Procholterol je samozřejmě důležitý jak při onemocněních s vysokým krevním tlakem, tak při snižování. Tady ten prošugr, v podstatě, když se někdo užívá, nebo máte třeba diabetika, nebo jste diabetik, tak někdy některé ty věci je potřeba brát jich víc. Takže přípravku pro sugar, tak tam jsou vlastně udělané v takové kombinaci, v takové symbioze, že vlastně nemusíte užívat všech, já nevím, několik přípravků, ale máte vlastně už tady, že i přímo v tom pro sugaru vlastně vám snižuje i ten cholesterol, působí na cholesterol a působí i jakoby na snižování vlastně toho cukru a fungování té sliny. U tohoto výrobku, tady u toho prolaxinu bych se zastavila. Prolaxin patří jeden z takových našich velmi oblíbených přípravků. Je důležitý pro spoustu lidí. Já ho doporučuji v podstatě u různých onemocněních, ať jsou to onkologická onemocnění, ať jsou to onemocnění třeba astmatická a tak dále. Proč? On totiž působí nejen proti stresu, ale působí vlastně na rovnováhu hormonů a obsahuje přírodní dopamin a serotonin. A je to z toho důvodu, že neznamená, že to musí užívat jenom lidé, kteří jsou nějakým způsobem v nějaké depresi. Já sice říkám, že to je takové přírodní, a když se to řekne, tak to zní hrozně tak jakoby špatně, ale je to samozřejmě jenom přípravek, který je z bylinek a on nám pomáhá se dostat do rovnováhy. Většina přípravků, které je chemický a působí třeba na nervový systém, na sklidnění, tak nás utlumuje. A to je potom problém třeba, když chodíte do práce a podobně. Prolaxin užívá ale velká spousta lidí, kteří třeba jsou podnikatelé, jsou v neustálém stresu. A když užívají vlastně tady ten prolaxin, tak oni mají, sklidní se vám vlastně nervový systém, ale přitom se cítíte jakoby v pohodě, máte dobrou náladu, protože je tam ten serotonin a tak dál, a navíc vám to vyrovnává ty hormony. Takže doporučuji se to nejen pro lidi, kteří mají třeba a velmi náročné psychické zaměstnání nebo pro podnika, které jsou ve stresu. Doporučuji se i u dětí, které třeba mají problémy třeba s
a ADHD, kteří jsou třeba pro nějaké autisty a podobně, protože oni opravdu velmi dobře sklidní a tady u těchto různých zdravotních problémů velmi dobře napomáhají. Ale doporučuji to třeba i u žen, které třeba mají problémy s otěhotněním v kombinaci třeba s přípravkem Moje krev a Den a noc, protože pomáhají opravdu ty hormony a nastartovat ten organismus. K tomu můžu říct, že profesor Kardář se chlubí tím, že opravdu firma Dolife má spoustu žen, které nemohly otěhotnět a vlastně používání přípravků vlastně otěhotněly. K tomu ještě řekla, tak vlastně k tomu tady těm vyložení k tomu obsahu, tak šišky vlastně té chmele vlastně působí na kvalitu spánku, sušené listy meduňky vlastně na psychickou vlastně a duševní rovnováhu, levandule nám snižuje pocit vyčerpání, uvádí nás také do klidu, pomáhá na spánek, vytařit ze šafránu vlastně podporuje činnost neurotransmiterů, a to vlastně způsobuje emocionální rovnováhu. Dalším přípravkem je promigrén. Hodně ho přecházíme pro migrén, ale já bych se u něho dneska právě zastavila, protože on působí, on zní, když ten název pro migrén, že funguje jenom na migrénu. Není to ale úplně tak. On tento přípravek funguje i na celkový nervový systém. Obsahuje důležité látky, zejména tady vlastně ten pro migrén, vlastně tady, když se podíváte na tu složku, ten promigrén, ta obsahuje plody mangostany lahodné a on přeměňuje energii. To znamená, u lidí, kteří mají velmi třeba náročné zaměstnání, jsou ve vypjaté situaci, tak pomáhá taky velmi rychle nastartovat váš vlastní mozek, nastartovat váš nervový systém, uvést ho do klidu. Většina výrobků a přípravků, které jsou vlastně od firmy Dolife, tak se bez problémů používají dlouhodobě, že tam je to přípravek, který je přírodní, to znamená, žádné vedlejší účinky nemá, ale zejména u promigrénu jsou látky, jsou tam byliny, které dávají přírodní serotonin a dopamin v takové vlastně formě, že se nedoporučuje tento přípravek užívat dlouhodobě víc jak měsíc, je pak potřeba udělat. Doporučuji i třeba u lidí, kteří teďka momentálně, třeba kteří mají chronickou únavu, nebo mají opravdu velké výpětí, prostě pro získání lepší koncentrace, protože obsahuje třeba i tady ten riboflavin, který vidí, on vlastně taky zachovává ten energetický metabolismus, ten mozek a celkově ten pomáhá i na jakoby rozšíření těch cévek, které jsou v mozku. Jo, tady vlastně i ta, chtěla jsem vzpomenout tady ten, ta římbaba, kterou tady vidíte, kde ji máme, výtažek obecně z římbaby, tam, jo, tady přítažek z římbaby, tak tady ten výtažek, ten je vlastně, on se říká jako novodobý acylpirin, jo, víte, že dřív se hodně acylpirin používal, tak vlastně místo acylpirinu můžete použít třeba ten promigrén. Proto i v dnešní době třeba, pokud jste, jsou lidé, kteří jsou opravdu teďka mimořádně ve stresu, protože vím, že vás je hodně, že spoustu lidí přišlo o práci, spoustu lidí je psychicky vyčerpaných, jsou zavřené školy, rodiče se musí učit s dětmi a tak dále, takže pro relaxin a pro migrén je tady pro vás. No, teď přecházím do optikalů. Pro optikal to není přípravek, který teďka momentálně by byl třeba akutní v této krizi, ale ráda bych se o něm zmínila, protože patří mezi výrobky, které jsou světový patent firmy Dolife. Jsou to kapsle, tady vidíte na vrchu, je to dvoufázová formule. Je to klinicky testovaný přípravek, to znamená, že jeho účinky jsou prokázané, byl testovaný ve Spojených státech amerických a v podstatě firmě bylo jako první firmě na světě klouby dvě látky, poměr lutein a zeaxantin 5:1, a co to, tyto látky v podstatě působí na kovku a tím způsobem ta kapsle je dvojitá a uvnitř mě ta tekutá část se rozpouští v žaludku, to je právě ten lutein a zeaxantin a pak je tam taková zase matrice profesora Kardaše, to jsou vlastně ty bylinky, které vidíte tady, vlastně ta pevná fáze, acerola, plody klanopražky čínské, hroznových semen, borůvky, plodu bezinky a tak dál. A v podstatě je to první preparát, který funguje na oči,
a který je zevnitř a funguje na oční rohovku. A co to umí? Pomáhá se při problémech, pokud máte šedý zákal, zelený zákal, krátkozrakost, šeroslepost, vysoký oční krevní tlak. Můžu říct, že já jsem měla od 19 let, neměla jsem teda vážnou nějakou třeba jakoby vadu, měla jsem půl a tři čtvrtě dioptrie, ale trpěla jsem šeroslepostí, to znamená, že v momentě hodně jezdím, cestuju a vždycky, když jsem sedla do auta, tak automaticky jsem si, když se začalo skrývat nebo bylo nějaké šero, musela používat brýle. Po vlastně dávce pro optikalu jsem zjistila, že vlastně, když už jsem obrala asi měsíc, tak jsem zjistila, že týden už letí bez brýlí. Od té doby vlastně brýle nemusím používat a musím říct, že se mi zrak zlepšil i na blízko. A samozřejmě záleží, kdo jaký zdravotní problém má. Třeba pro člověka, který nemá nějaký vážnější, tak bude stačit měsíční kura pro zlepšení toho zraku, ale doporučuje se opravdu pouze jedna tableta denně. Nám případ, kdy paní si chtěla velmi rychle pomoct a začala brát, tuším, snad dvě kapsle denně a stěžovala si, že špatně vidí. Když jsme to konzultovali s profesorem Kardašem, tak se tomu docela smál a právě říkal, že je to proto, protože ta dávka je opravdu daná na jeden den. A když si uvědomíme, jak malou máme duhovku a když my vlastně tu dávku zdvojnásobíme, tak samozřejmě zamlží. Takže paní snížila dávkování a bylo vše v pořádku. No a s dalšíma výrobkama pak, co firma má, o těch dnes bavit nebudeme, je to řada High Five, V-Crunch, zdravé snídaně a podobně. A dál je to vlastně, jsou to řada beauty care, jsou to kosmetické přípravky, o kterých bych se asi zmínila někdy jindy, aby vás zase tak nějak moc dlouho nezdržovala, protože ne, ježíš, už je hodina a půl, že to bylo hodně moc dlouho, takže aby vás nezdržovala, já bych to celkově uzavřela a chtěla bych teďka úplně na závěr říct jednu důležitou věc. Týká se to, o kterých jsem vám dneska vykládala, jsou na bázi čínské medicíny. Tyto přípravky většinou dokážou i řešit některé zdravotní problémy, anebo jsou jakoby suplementy, které pomáhají řešit některé věci dopředu. V dnešní době opravdu doporučujeme, podle paní doktorky Marie Palové, kterou nám včera radila, tak doporučujeme 3x denně vitamin C, 3x denně chlorofil. Pan profesor Kardaš doporučuje Proborelis, Sanvital, Den a noc a Moj krev. Důležitá věc je ale jedna. Já bych se chtěla ještě, když se bavím o způsobu, vlastně, proč tady tyto přípravky, vlastně, jakým způsobem oni působí. V dnešní době spousta lidí věci řeší, až když se stanou. Dnešní farmacie tomu velmi dobře napomáhá, protože nezdraví, ale potřebuje vydělávat na našich nemocech. Čínská medicína vždycky řešila prevenci, řešila věci dopředu. A proto se snaží firma nabádat lidi, aby se o své zdraví začali starat ještě předtím, než vlastně nějakou nemoc dostaneme. Teď jsme v období, která je opravdu krizová a lidi, ti, kteří se třeba ani dřív o zdraví nezajímali, teprve teďka začínají chápat, co je opravdu na tom životě nebo na tom světě důležité. Že samozřejmě to zdraví a naše rodina a podobně. Takže já doporučuji, abyste lidem řekli o tom, jaké přípravky, jaký můžou pomoct, abyste to nebrali jenom teďka v této době, že je to potřeba užívat teď, zrovna když je koronavirus. Koronavirus skončí a my je nebudeme prostě spousta lidí, kteří umírali v Itálii. Byla to samozřejmě, že tam je spousta i starších lidí a podobně, ale byli to lidé, kteří měli oslabenou imunitu. Tu imunitu je potřeba budovat. A u dětí tu imunitu, vy, maminky, které tady jste, tak vy tu imunitu ji musíte budovat opravdu hned na začátku. To znamená, jakmile ty děti se narodí a začnou normálně jíst, tak je potřeba opravdu jim budovat, dodávat ty potravinové doplňky a opravdu tu imunitu mít, aby měli silnou, aby se vlastně nestávalo to, co se dneska stává, že ty děti jsou prostě velmi brzo nemocné, že nejsou odolné vůči nemocem. Jenom na závěr, existuje firma DoLife, má diagnostický přístroj EVS a spoustu lidí, které vás dneska tady pozvají. Já bych doporučovala, abyste se nechali preventivně, i když třeba nemáte žádné zdravotní problémy, tak bych doporučovala, abyste se nechali preventivně poměřit a zjistit si diagnostiku. Já vám teďka jednu věc řeknu, protože teďka sice se zabýváme koronavirem a zabýváme se tady těmi to věcmi o imunitě, ale já jsem si tady pro vás nachystala. Všeobecně je to statistika z roku 2018 a na onemocnění srdce v roce 2018 zemřelo 36 452 lidí v České republice. Onkologické onemocnění 27 699. Pak jsou na třetím místě cévní onemocnění asi nějakých 7 800, pak je diabetes, nějaké nehody a pak teprve chřípka a nemocný
a nemoci dolních čest dýchacích. Takže prosím vás, nejen to, že je dneska nějaký koronavirus, ale i v běžném životě je spoustu úmrtí, které by nemuselo být, kdyby lidé opravdu používali potravinové doplňky, kdyby žili zdravý život, kdyby se šli třeba aspoň jenom projít, anebo omezili svoji práci a neměli takový stres. Já vím, že v dnešní době je to složité, ale to, co se nám asi v dnešní době stalo, tak asi možná proto, aby jsme se právě nad tímto věcmi zamysleli a začali brát nějak jinak. A jenom ta souvislost, ještě na závěr, proč říkám o tom přístroji EVS. Já vám teďka to teda přečtu, protože bych si to úplně nezapamatovala, ale někdy protože už se vlastně touto diagnostikou taky zabývám, tak spoustu lidí je překvapených. Třeba a můžu říct, že i já jsem byla překvapená, protože spoustu mladých lidí mají onemocnění, které vůbec nechápu, je to onemocnění, které by měly mít až třeba o 10-20 let později. A mají ho. Je to proto, protože třeba tomu preventivně prostě nezabrání. A proto ten přístroj EVS je výborný v tom, že vlastně on vám zjistí, jaké máte obsah vitaminů, minerálů v těle, jestli máte to, co vlastně do toho těla potřebujete. A jak je to důležité, já vám to ukážu na jedinom příkladu. Já vám teďka vezmu, co může způsobit. Já vám teďka přečtu, co může způsobit nedostatek vápníku v těle. Protože když se řekne vápník, tak každý z vás si vybaví osteoporózu a kosti. Je tak? Myslím si, že většina se mnou bude souhlasit. Ale z vás třeba ví, odborníci nebo lékaři, že vápník nutně v těle potřebujete na srážlivost krve, že je důležitý pro hojení ran, že je výborný pro řízení krevního tlaku a vůbec nervových přenosů, že je potřeba na tvorbu enzymu, neutralizuje kyselost v těle, je důležitý pro snižuje riziko tvorby lenvidových kamenů, je důležitý na energii a metabolismu tuku, udržování všech buněk a pohybových tkání, na svalové křeče. A když ho vlastně ve stravě nebudete mít, tak vlastně ta osteoporóza, vlastně vůbec než přijdete osteoporóze, tak vlastně většinou osteoporóze a nedostatku vápníku tak předchází nedostatek vitaminu D. A já vám můžu říct, že třeba zrovna u nás v rodině, můj zeď, kterému je 30 let, tak prostě má problémy už návrh na osteoporózu. A čím to může být vlastně, čím si můžeme snížit ten vápník? Ne tím, že třeba máme málo pohybu, nebo že třeba Coca-Cola, která ho vlastně z těla vyplavuje, ale může to snižovat i stres, alkohol, cukr, káva, diuretika nebo léky třeba na překyslení organismu. A teď chci říct vlastně, proč jsem to říkala. Protože když my budeme znát stav našeho organismu, neměli bychom se toho bát, měli bychom vědět, že můžeme tomu, že když třeba víme dneska, že nám chybí v těle vápník, kterého máme absolutní nedostatek a my si ho do toho těla dodáme, tak si opravdu můžeme těmto všem nemocem a těm onemocněním, které máme v těle, předejít. Moje maminka byla vážně nemocná a brala velké kvantum pomoc se zdravotním stavem a začali jsme vlastně užívat různé věci. A díky vlastně těm přípravkům ona odstavila 4 léky, což je obrovský úspěch. Ale teď chci právě ten příklad, o kterém se tady bavíme. Moje maminka měla obrovské křeče. Jo? Ona je diabetička, měla velké křeče, brala 5x denně magnosol proti křeči. No a když jsme jí potom dělali diagnostiku, tak jsme zjistili, že měla velmi hustou krev. Jo? A co vám může způsobit hustá krev? Ona zaprvé chyběly ještě hořčík, to znamená, že ona mohla brát magnosol, kolik chtěla, ale on se vlastně nevstřebával. Vlastně ten, nebo tak, enzym, který vstřebává hořčík, pardon, magnosol vlastně obsahuje hořčík, ale chyběly enzym, který vstřebává ten hořčík, takže ona ho mohla brát kvanta, ale stejně se jí nevstřebal. Takže to je vlastně o ničem. Ale v podstatě, když začala brát den a noc, tak křeče ustanou. Jo, protože v tom den a noc ten hořčík je obsažený, je tam ve vyvážené formě a je tam i enzym, který ho pomáhá vstřebávat. A díky tomu, že potom maminka začala pravidelně užívat právě ten liquid oil, tak se jí zředila i krev a během 14 dnů neměla problémy. Ani s točením hlavy, neměla problém s křečema. Jo, některé ty symptomy, které ji prostě obtěžovaly, tak potom zmizly. Takže opravdu já si myslím, že ten základ fakt je tom začít pravidelně v prvé řadě si tu imunitu nějakým způsobem to tělo vydesinfikovat a pak dodat do toho těla, co je potřeba a pak eventuálně řešit nějaké ty konkrétní problémy. Jo? Tak je ještě nějaký dotaz, nebo nikdo nic neříká, tak já asi bych vám za dnešní den, za dnešní tady to setkání poděkovala, budu ráda za vaše ohlasy a kdyby vás to zajímalo, tak já bych ráda pro ženy, ale myslím si, že i pro muže by to bylo zajímavé, protože máme spoustu nových výrobků v kosmetice, ty výrobky jsou opravdu mimořádné, já se v kosmetice pohybuju přes 20 let, takže můžu vám k tomu opravdu něco říct a teď máme unikátní výrobek, novinku, je to vlastně zubní pasta den a noc.